Aloha, děloha, dámy a pánové, já svítám dalšího videa. Dneska je to další TikTok cringík, neboli zkus nedostat claim na tohle video challenge, jo, nebo nevím, jak už to jinak říct, ale podíváme se zase na Instagram, takže když kaď můj máte v popise videa, nebo tady vám teďka vyjede, běžte mi tam sledovat, mám tam fakt super fotky. Hele, žádný self promo vítku, jo, ještě mám TikTok, když kaď, jo, blížíme se tam k 50 tisícům za chvíli, máme tam nějaký 42 tisíc, takže pojďme se podívat na nějaký super čupr TikToky, zkusíme nedostat klejmy a jdem na to, jo. Budeme čerpat z Instagramu láskyplnej, tady ho máte, když tak běžte mu dát follow a my jdeme na to. Díky moc za super content a dodání kvalitních videí. To je kluk s kamením, ne? Maruško, kde jsi? Kde jsi, Maruško? Říkáte, že jsem to pojď. Tadínečku, tadínečku, no já, to pojď sem, můj tadínečku, no já. Maruško, já jsem tohle jsem úplně nepochopil, abych se přiznal, jo? To šlo trošku jak obloukem mimo mě, ale dobře. Ondy Mikula, Karma, my fans power. Karma's a bitch. Dobře, no, my fans power, 9IO fans power, nebo nevím, jako jo, ale nechme to být, pojďme dál, hele, řekněme, že když srovnám, co všechno Ondy Mikula tvoří, tak tohle to byl pro něj úplný skvost, jo, reálně, dokonce to šlo i do hudby, takže Ondy, ty vole, ty se furt zlepšuješ. To bylo sakra divný. Není tohle to náhodou kandidátka jako na prezidenta z minulého období? Já mám tolik otázek. No. Kámo, ty seš, ale. Takový trošku přiteplený Harry Potter. Jo. Oh my god! What did you found? No, tak buď jsi úplnej kokot, nebo já nevím, fakt. Já bych si chtěl hrozně pro... Já už jsem to někde říkal, ale já bych si chtěl hrozně promluvit s Ondy Mikulem and Ondy Mikulou. A dozvědět se jako víc o jeho tajemství, co jako... Proč to dělá, jo? To je... Ohledně týhle persony tam je tolik otázek, jako. Fakt. Ne, prosím ne. Pojď, Stando. To nemůže být špatný, Stando. Wow. To je Alfa Samec 3000. To je Predátor. Pane bože. Zastadle. Moc hashtag edit. Moc děkuju za krásný edit. Janičko. A. Kamu, jak se jede? Dobrý, no, tak to jí někdo udělal, edit, super. Moje zbraně, moje lirika, proč mám mic zachovaná panika, babula na... Kamu, reálně tahleta holka, tak je podle mě reálně nějak nemocná, že? Já jsem viděl její profil na TikToku a nebylo to dobrý, ani jako v ničem. Ta prostě se nenarodila se soudností, jo? Prostě jí ztratila někde asi v pubertě, nebo já nevím. Ta tvoje hlava bude rozbitá, dostaneš se čekuša. Není zaprodaná tvoje duša, proto střílím gratatata. Hotovej, budu na to tata, co ti na to doma řekne tata. Synku, já ti říkal, dávej věku bacha. Pojďme se podívat na další zkosty. Wow, jsem plný očekávání. To však ti je tak 12, ty vole, 12, možná ještě přeháním. Reálně, to jsem nečekal, to jsem fakt nečekal a mám jsem se posral teďka, jo? Jsme svalovce. To je tenhle ten kámo. Dobrý den, to je květinářství? Ano, prosím vás, já volám ohledně toho, moje tchýně má narozeniny a má strašně ráda květiny. Hlavně ty masožravy, prosím vás.
Já bych potřeboval masožravou květinu, ale ne takovou tu, co jí jenom ty muchy. Takovou tu z Afriky, nebo tu jak Adéla ještě nevečeřela. Hej, já jsem čekal pointu nějakého vtipu, ale tady je úplně obletěl ten vtip. Jakože velkým obloukem, jo? Nevím, Adéla, co nevečeřila, potřebuje... Dejte like na video aspoň, ať mám, jestli máte furt zájem o TikTok reakce. Mě fakt ničej úplně zevnitř. Úplně mě takhle vodumíraj, jo, od srdce, tak takhle ty žlázy, všechny ty tepny, ty jo, tak mi úplně pomalu vodumíraj. Jo, reálně, tohle to bylo fakt divný. Ha, jsem byl venku s holkou. No těžká píča to byla. Zelený oči, co chceš. Make-upu tolik, že bys to sundala s bíječkou. Ha, no a začal pršet. Ha, tady to máš ty svý. Jdu domů, seru na ní. Ha, tak to jsi těžkej kokot, kámo. Doufám, že to bylo jenom... Jak je tohleto možný? Ta Borka nejspíš bude stejně stará, jak já bych to typoval. A je pořád v prváku, já jsem ve třeťáku. A předpokládám, že je někde na učňáku, kde už tenhle sen rok si mohla vzít výuční list. A Borka? Pořád v prváku to chilluje. Strašný, vole. I was born in a messed up century. My favorite flavored sweets were raspberry and feta meats. I bought a carburetor at age 16. I brush my teeth with a bleach cause I ain't got time for cavities. Tak se přiznejte, koho vytáčí, když někdo neumí text. No mě to vytáčí, tak proč? Však jsem koukala do kamery. Reálně ta holka. Počkej ale. Zkusíme se to moje, jo? Tak... Bylo to dobrý? Stačilo to? Bylo to dobrý? To má 9500 lajků, tak doufám, že na tomhle videu bude takových 10 000, jo? Díky moc. Dobrý den, jmenuji se Kristýna Grenzová a chci jen oznámit, že TikTok je pouze od 18 let a jsou tam i děti, kteří tam píšou nevhodné komentáře a věčně urážejí lidi. Takže bych chtěla poprosit, abyste to víc hlídali. Wow, kamo, ty vole, od 18, mě je 17, co dělám na TikToku? A celkově na YouTube, na sociálních sítích, od 18, děcka, od 18, kam já bych chtěl asi 0 zhlédnutí. Reálně přiznejme si, jo, na YouTube a na TikTok tak koukají především jako mladiství, jo. Všechny sociální sítě jsou od 13, jo. I to je občas si myslím na dnešní dobu i docela brzo, ale jsou tam děti prostě, má pravdu v tom, asi co jako chtěla vypíchnout, že tam jsou děti třeba ve stáří mýho bratra, 6-7 letý, co už píšou nadávky, jo, co se zrovna naučili psát, číst, počítat a už tady jdou hejt komentáře úplně bez hlavě. Což jo, to je asi špatně, ale nejspíš asi, když chceš udělat TikTok a o něčem poučovat, tak by ses měla naučit asi jako jednu informaci, stačila ti jedna informace a to naučit se, že jsou sociální sítě od 13, ne od 18, jo, nevadí, jdem dál, hele, teď už to víš, zdravím, jdeme dál. Já vám teďka ukážu kompilaci, co dělám já, ve volném čase. Osrát. Hočůr. To jsem nečekal. To jsem nečekal. Chtěl bych mít tolik času, co ty. Ahoj haters, udělám vám radost. Odstraním svůj účet, zpravovat můj účet. A tady je odstranit. No tak pojď. A vy jste mrtky. Jebat na vás na všechny. Kam stand up pastorek, to je hrozný zabiják. Další video! Kamu. This beat is right on time, right on top. Like they say that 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 that. They say that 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 that. Like they say that. Dobrý gangster. Lajkujte, komentujte, odebírejte, napište mi, jestli chcete další díl. Když kať můžete posílat jako nějaký vaše TikToky, něco takovýho, mám v plánu zase zareagovat na nějaký super naše TikTokery, co jste mi napsali do komentářů, takže určitě z toho čekejte nějak v nejbližší době pokračování. A jo, sledujte mě na ostatních sociálních sítích a každý, kdo bude sdílet můj YouTube kanál svým kámošovi, dostane kebab zdarma, jo?
neříkám ode mě, ale možný to je. Mějte se krásně a jo.